lidé dobří. Máme tu další objednávku. Ochutnávku. Brepto. Ochutnávku. Tohle jsem dostala jako dárek k nákupu. Bomber Minis. Tak by asi měly ty medvídkové být malý. Tak uvidíme. Díváme se, no jsou tam malinkatý, hledajte. Jsou tam malinkatý medvídkové. Tak si usypeme do mističky. Usypali jsme si do mističky. A ochutnáme toho mini medvídka. Mí malinkatej. A dutej, koukejte. Dutej. To je pečený vzduch. To je dobrý. Nějakou extra příchuť to nemá. Je to solený. Ale je to dobrý. Ten je taky dutej. Asi budou všechny takhle dutý. Ňam, ňam. Tak vemem třetího. Medvídka. Taky dutej. Taky dutej. Všichni budou takhle dutý. Dobrý jsou. Dobrý. Tak to dobře, že mi to tam dali. To až to zase někde bych uviděla. Tak si to určitě koupím. Dobrou chuť.